Nastupují číslo 27 Marek Filip, s dvojkou Pavel Jaroslav, 3 Zeman Miroslav, 4 Pavel Klukář, 5 Filman Velek, 6 Kolet Jiří, 7 Kolet David, 8 Šmí Petr, 9 Marek Michal, 10 Marek Michal, 11 Koukyně Kudy. Jako náhradníci jsou připraveni Radek Vrstál, Jirka Malátek a Tomáš Rejko. Za domácí kosmická jednota Sokol Kášterec nastupuje s jedničkou v rámci Jirka Hruša, s dvojkou Ondra Kučírek, 3 Jana Michalský, 4 Šimon Nekoranec, 5 Pavel Michalička, 6 Patrik Fischer, 7 Michal Fischer, osmička kapitán Tomáš Bartoš, 9 Jarda Franě, 10 Pavel Sabota, 11 Mirek Přen. Jako hlavní rozhodčí bude utkání řídit Václav Kotýza, na pomezích mu budou asistovat Patrik Roček a Jan Hejl. Pojďte za 40 jedem od začátku! Pěkný to bylo, chlapi, pěkný! Dobře.
taky bude. Ale to otočí Michal, 40 balonů máš! Já mám, Mariš. A pojď! Jo, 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 jo
Hele. Patriku. Začátek parádní. Jen tak dál, hoši. Ze kluci. Jedině pěkně, kluci, já jedem dál. Tak jde na to.
Ten vítr neposednej. Ah!
Prej se vám je práčky lepší, jo? To může jít, jo? To bylo minila. V 22. minutě máme vyrovnáno. Autorem branky hostů David Kroer. Ale kdo mi říká, že to
No, tam ty mrky nevěstí nic dobrého. Snad to stihnou odehrát, no. To je hrozný. Jakmile naše chvilku vedou, okamžitě je vyrovnáno.
Takhle chcete uspět? Pojďte, Klášter, zeberem! To jsi udělala ty?
Yeah.
vole, co to tady se mnou? Thank you.
Ale chlap pěkně na ty, že musíme. Já bych se Tak to je.